Vítáme vás u nového dílu RC Rádce. Auta pod názvem Monster 1x12 a Truck 1x12 od nás určitě znáte. Originálně se od výrobce XLH označují 9115 a 9116. Tyto modely patří mezi ty velice oblíbené. Prošly inovací a vyšly nové, vylepšené verze X9115 a X9116. Prodejci na vylepšené verze pějí samou chválu. My je v tomto díle řádně porovnáme a otestujeme je. Pokusíme se vám tedy naprosto objektivně zhodnotit výhody i nevýhody nové verze. Uvidíte tedy, co vše na autech vylepšili, jak rychle dokážeme model zprovoznit, dobu jízdy, změříme si přesnou rychlost modelu, závody, plusy i mínusy, test voděodolnosti a na konci se auto pokusíme rozbít. Nárazy, pády z výšky, hození o strom, dupnutí, přejetí na kole, kopnutí, 170-kilové závaží a nakonec přejetí autem. Tím velkým. Už ty původní verze aut byly super. Byly dravý, rychlý, zábavný, ale měly pár zásadních vad. Bylo to zejména špatně umístěný přepínač, vypadávání těhlice z ramena a poruchové konektory. Nejen, že tyto celkem zásadní problémy vyřešily, ale přidali toho mnohem více. Projdeme si tedy postupně všechny rozdíly mezi starou a novou verzí. Začneme akumulátorem. U staré verze měl akumulátor v základu jen 700 či 800 mAh u verze Monster. Problém byl v konektorech. Vypadávaly piny a akumulátor se zapojoval velice stuha. Vytvořili jsme i video, jak tyto akumulátory své pomocí opravit, kde tyto problémy rozebíráme více detailněji. Akumulátor u nové verze má normální, bezproblémový konektor a taktéž už v základu 1500 mAh. Navíc je zde možnost si dokoupit ještě větší akumulátor, který má kapacitu 2500 mAh. V nabídce máme rovnou i verzi Pro se silnějším akumulátorem za výhodnější cenu rovnou v balení. Možnost většího akumulátoru starší verze neměla. Mohli jste si leda koupit rozdvojku, připojit do auta dva akumulátory a přidělat je drcpáskou. To je celkem nešikovné řešení. Problémem nebyla pouze kratší doba jízdy, ale taky umístění akumulátoru. Museli jste sundat karoserii, vyndat 4 cvočky u krytu akumulátoru, horko těžko zapojit akumulátor kvůli blbým konektorům, kryt k akumulátoru vrátit zpátky, ale přesně nevíte, jak má být kryt otočený, protože lze přiložit tak i tak. Ale pro zacvaknutí musí být otočený správně. A opět nasadit karoserii. Pak zapnete ovladač a zjistíte, že auto není zapnuté. Spínač je ale u akumulátoru, takže celý proces musíte zopakovat. Tada, můžete 12 minut jezdit. A po 12 minutách můžete celý proces opět zopakovat. Jak tuto nepříjemnost vyřešili u nové verze? Vcelku jednoduše. Spínač už není u akumulátoru, ale je mnohem lépe umístěný na trupu auta. Cvočky od krytu na akumulátor jsou již jen 2 a kryt se mnohem snadněji nasazuje. Špatně ho už ani nasadit nemůžete. Zprovoznění už není otravné a je mnohem rychlejší. Uspořádali jsme i závod ve zprovoznění. Ten nalevo jsem já a pokouším se zprovoznit starší verzi. Ke krytu jsem se dostal dokonce i dříve, ale než jsem kryt správně zavřel, nová verze už byla zprovozněna, a to za 38 vteřin. Přestože jsem měl v plánu jako vždy podvádět a karoserii zpátky nenandat, jsem na plné čáře prohrál. Já mám karoserii, mám podvádí. Setkáváme se často s dotazem, jak dlouho akumulátory nabíjet. Tady vám to usnadní nabíječka. Při nabíjení akumulátoru nabíječka bliká. Jakmile je akumulátor nabitý, nabíječka se trvale rozsvítí. Po dlouhodobě drsné jízdě měly staré verze problém s odolností. Když se podíváme na ramena staré a nové verze, vidíme spoustu vylepšení. U našeče kol už jsou kovové, poloosy jsou kovové, tlumiče mají více kovových dílů. Vyměnili i diferenciály a zejména vylepšili uchycení těhlice v rameni. Už je tam normální kloub. Když se podíváme na starou verzi, kde celou těhlici držel jeden malý šroubek, je vlastně celkem obdivuhodné, co všechno to vydrželo. Rameno je také mnohem pohyblivější a tlumiče mohou lépe pracovat. A ještě je zde jedno kosmetické vylepšení. Nová verze má osvětlení. Dalším rozdílem je ovladač, který má nový design a hlavně omezovač. To je skvělá věc, zejména pro děti.
ty nemají moc cit pro plynulé ovládání a i když je model proporcionální, jezdí stále naplno. A to se zadokolkou moc nejde. Tatínek má tedy auto rychlé a zábavné a dítě má bezpečné a ovladatelné auto. Výhra na obou stranách. Jen pro představu, toto je maximální rychlost auta s plně zapnutým omezovačem. Pojďme auta pořádně otestovat. Začneme dobou jízdy. Jezdili jsme se starou a s novou verzí. V obou dvou případech se základním akumulátorem. S auty jsme skákali, naráželi se do sebe, jezdili jsme rychle i pomalu a neskutečně jsme se u toho bavili. Po necelých 13 minutách odpadla starší verze. Nová verze dokázala jezdit ještě dalších 7 minut. Dohromady tedy více jak 20 minut nepřetržité jízdy se základním akumulátorem. V dalším měření jsme vyzkoušeli omezovač rychlosti. Tentokrát vyrážíme s novými verzemi se základním akumulátorem. Jedno jezdí stále na plný plyn a druhé s omezovačem nastaveným na maximum, tedy nejpomalej jak jen to jde. První auto bez omezení vydrželo jezdit 13 minut a 8 vteřin. Řídit pomalé auto byla popravdě celkem nuda. Navíc se zdálo, že se nikdy nevybije. Nakonec auto dokázalo jezdit necelých 46 minut v kuse. A k poslednímu měření jsme si vzali opět dvě nové verze. Tentokrát mělo ale jedno auto silnější akumulátor s kapacitou 2500 mAh. Auto se slabším akumulátorem vydrželo 21 minut, což zhruba odpovídá těm 20 minutám jízdy, které jsme naměřili předtím. Ono záleží dost na tom, jak a kde člověk jezdí. S druhým autem se po 27 minutách začalo dít něco divného. Ano, začalo se kouřit z motoru. Ono totiž dohromady tady teď jezdilo více jak 2 hodiny. Nechali jsme auto odpočinout a dobu jízdy jsme doměřili. Výsledkem je necelých 30 minut. 2 hodiny skoro nepřetržité jízdy byly už na auto moc. Doporučujeme tedy mezi výměnou akumulátorů chvíli počkat, než motor vychladne. Pro maximální životnost je ideální volnější styl jízdy bez rázných změn. Toto platí pro všechna auta vybavená stejnosměrnými motory. Důležitý je taky záběh motoru. Při první jízdě je třeba jezdit zhruba na půl plynu a bez prudkých změn jízdy vpřed a vzad. Toto se obecně doporučuje na první 2 až 3 akumulátory. My jsme se ale na záběh vykašlali, proto se z motoru začalo kouřit. Přesuneme se na test rychlosti. Nová verze auta Monster 25 km za hodinu. Nová verze auta Tragi 21 km za hodinu. Ano, je to málo a na rovince je to cítit. V terénu jsme si toho ani nevšimli, tam tu rychlost nevyužijete. Maximální rychlost staré verze auta Monster byla dle měření 28 km za hodinu a jednou tam skočilo i 32 km za hodinu. Tak jako tak byla ta starší verze rychlejší a je to velká škoda. Výrobce udává maximální rychlost u nové verze 36 km za hodinu a u staré verze dokonce i 42 km za hodinu. To se ale děje u většiny aut. Výrobci vždy tyto hodnoty přehánějí. Radši jdeme rychle zpět do terénu, kde rychlost není tak důležitá. Uspořádali jsme závod na pump tracku. Trasa je jednoduchá. 3 skoky, klopenka a pak zpět na start. Nejde o rychlost, člověk musí být opatrný, ale zároveň je co nejrychleji. Několikrát jsme se oba dva vysekali, ale bavilo nás to a zlepšovali jsme se. Auta jsou poháněny na zadek a tak to není nic snadného je uřídit na prašném povrchu. Ale po pár dalších jízdách a tréninku to může být velice zajímavý a napínavý závod, napumpovaný adrenalinem, protože každá chyba se trestá. Auta mají rozhodně co nabídnout i náročnějším řidičům. A tak jako tak je to pro všechny správná střeštěná zábava a nudit se rozhodně nebudete. Pokud vás ale náročnější jízda se zadokolkou neláká, doporučujeme si pořídit čtyřkolku, která bude stabilnější. Například Spirit 9135. Ještě si krátce můžeme rozebrat rozdíly mezi verzí Monster a Tragi. Ten rozdíl je minimální. Tragi by měla lépe držet na rovnějším povrchu a nepřevracet se. Monster má vyšší kola a měl by lépe projíždět terénem. Přesuneme se na test voděodolnosti. Když se podíváme na jedinou náchylnou část auta, a to na řídící jednotku, vidíme, že je již něčím ošetřena. Auto by tedy mělo být voděodolné. Voda ale neškodí jen elektronice, a tak bychom doporučili po jízdě ve vlhkém prostředí vždy auto řádně vysušit. K testu jsme využili kaluže, ve kterých jsme jezdili tak dlouho, dokud v nich ta voda ještě byla. No, barvu auta můžeme už jen odhadovat.
Nicméně je auto v pořádku. A samozřejmě nesmí v RC ráci chybět ani test odolnosti. Když už nám tam dali ty kovové díly, tak řádně otestujeme, zač je toho ten kov. Nárazy do zdi s autem nic nedělali. U staré verze auta bylo kritické několikrát narazit právě tím jedním kolem. Zde se ale nic neděje. A tak jsme švihli autem o strom. Výsledkem bylo jen pár škrábanců. Kritické švihnutí okolo už ale bez poškození neskončilo. Vypadl tlumič. To ale není nic závažného. Tlumič jsme nasadili zpět a auto jezdí jako nové. Poté jsme s autem několikrát skočili z velké výšky a dopřáli mu i 10-metrový let. A vůbec nic se nestalo. Určitě se u běžné jízdy nemůže nic horšího stát. Odolnost auta je tedy naprosto dostatečná. Může se ale stát, že někdo nedopatřením na auto dupne. Opak na něm bude minutu stát. Ani to ale auto neublížilo. V bike parku můžete narazit na nepozorného cyklistu. Karoserie auta po přejetí už nevypadá tak úplně jako nová. Auto je ale stále funkční. Nebo se může stát, že auto někde na kritickém místě zapomenete. Ale ani po skoku kola na auto se nic nestalo. A tak jsme skákali dál a dál. Nakonec to odnesla poloosa. Po několika dalších skoků všech, kteří byli okolo, už vypadá auto trochu více nemocné. Vyzutou pneumatiku jsme nasadili zpátky, ale kola už se točily i lépe. Poté jsme stáli na autě 2 a nakonec jsme přešli na naši oblíbenou hru. Auto bylo ale stále relativně v pořádku a tak jsme ho přejeli autem. Tím velkým. To se taky může stát, tak nenechávejte RC auta na silnici. Model ale stále jezdí. Ono se to nezdá, ale je celkem obtížné to zničit. To, co velké auto začalo, jsme dokončili. A i přesto, jak auto vypadá, stále se dokázalo pohybovat. Naštěstí nabízíme nekonečné množství náhradních dílů a pro ty méně šikovné je tu naše servisní oddělení. Na závěr bychom chtěli říci, že vylepšení modelu velice prospělo. Všechna slabá místa, jako třeba uchycení ramen nebo méně odolný diferenciál, byla odstraněna. Pravděpodobnost potřeby nákupu náhradních dílů tedy snížena. Hlavní nevýhoda v choulostivém akumulátoru byla vyřešena výměnou za velmi spolehlivý akumulátor 7,4 V. A i když to má za následek snížení rychlosti, tento nedostatek není tak závažný, a to zejména v terénu. Model se zkrátka stal velmi spolehlivým a přesto zůstal zábavným. Jako plně proporcionální a rychlejší auto můžeme jen doporučit. Auta najdete na rcobchod.cz. Doufáme, že vám tento díl RC Ráce pomohl při výběru. Pro další díly odebírejte RC Obchod YouTube kanál.